VIP zprávy s datem 2. února jsou připraveny. Za celý tým vám přeji hezký večer. Jedna z nejelegantnějších událostí plesové sezony, československý ples v Pražském obecním domě, se nesl v duchu folkloru a hlavně tance. Aby ne, jeho podtitulem bylo Ve dvou se to lépe tančí. A o tanci se rozpovídali i hlavní hvězdy plesu. Už delší dobu se spekuluje o tom, že se náš partičkář Richard Genzer rozešel se svojí přítelkyní Markétou Jiránkovou. Štáb VIP zprávě včera večer zastihl v divadle a rozhodně to nakonec vztahu nevypadalo. Herec Pavel Trávníček se rozhodl prozřít a znovu koukat na svět tak, jak ho viděl ve svých 25 letech, tedy bez brýlí. A pěkně zblízka se chce podívat také na svoji mladičkou přítelkyni Moniku. Polovinu soustředění na Mauriciu už mají finalistky české mis za sebou. A bohužel i první zranění a slzy bolesti. Tropické teploty, výlet do pralesa a nepozornost v moři, to vše si vybralo svoji daň. Herec Martin Kraus si pěkně užívá a to hned s několika ženami najednou. Ale nebojte se, řeč bude o novém filmu debutujícího režiséra Dana Pánka Chameleon. Ten měl včera nemoc obvyklou premiéru. Večer na Primě pokračuje americkou romantickou komedií Svatby podle Mary. Jak dopadne láska krásné svatební agentky, která se čerstvě zamilovala? Těšit se můžete třeba na Jennifer Lopez. A ve 22:30 americký thriller Hra. Dobře se bavte.